Jednoduché ženě byl odepřen pokoj v luxusním hotelu jejího miliardářského manžela. Personál ji ponížil před všemi, ale když dorazil a viděl, co udělali, jeho reakce zanechala celý hotelový personál v šoku. Otočné dveře hotelu Mitchell Grand se točily, když Beth Mitchell vstoupila do přepichové haly. Kontrast mezi ní a jejím okolím byl okamžitě zřejmý. Ve 32 letech se Bettina tichá sebejistota projevovala v jejím pevném pohledu, i když únava jí táhla ramena po celém dni vyučování v jejím komunitním uměleckém programu. Její šedé tričko postříkané barvou, lehká džínová bunda a obnošené džíny vypovídaly o ženě, která si cení účelu více než vzhledu. Šedá a bílá kšiltovka stažená nízko přes její hnědý culík dokončovala obraz, který byl v rozporu s luxusem kolem ní. Křišťálové lustry vrhaly zlaté světlo na mramorové podlahy, zatímco elegantně oblečení hosté se mísili u velkého klavíru. Jejich tlumené rozhovory byly přerušovány jemnými tóny klasické skladby. Beth si upravila batoh. Náhle si uvědomila zaschlou barvu pod nehty, když se vydala k recepci, kde stáli dva dokonale oblečení zaměstnanci v pozoru. Hovor s jejím manželem Robertem před pouhými 30 minutami byl stručný. Po dlouhém dni práce s dětmi z chudých poměrů jí představa, že bude muset ještě 2 hodiny řídit do jejich venkovského domova, unavila až do morku kostí. Když Robert navrhl, aby zůstala v jeho hotelu, zdálo se to jako dokonalé řešení. Dám jim vědět, že přijdeš, slíbil, než zavěsil. Jeho hlas byl plný náklonnosti, která udržovala jejich nepravděpodobné 5leté manželství. Málo kdo by spojil miliardářského hotelového magnáta s oddanou učitelkou umění. Ale jejich spojení bylo okamžité, když Robert před lety přispěl na její bojující program. Od začátku si stanovili jasné hranice. Ona si udrží svůj nezávislý životní styl a on od ní nikdy nebude očekávat, že se stane trofejní manželkou. Její práce s dětmi byla příliš důležitá na to, aby ji opustila kvůli životu v luxusu. Dobrý večer, řekla Beth s unaveným úsměvem mužskému recepčnímu, jehož jmenovka nesla jméno Bradley. Jsem Beth Mitchellová. Můj manžel by měl zavolat ohledně pokoje pro mě. Bradleyho oči přejeli po jejím vzhledu. Kšiltovka, ležérní oblečení, batoh a jeho profesionální úsměv se téměř nepostřehnutelně napjal. Máte nějaký doklad totožnosti, paní? Jeho tón obsahoval nádech skepse, který Beth neunikl. Samozřejmě. Prohrabala se svým batohem, našla peněženku a předložila svůj řidičský průkaz. Elizabeth Mitchellová. Bradley ji zkoumal s přehnanou pečlivostí. Pak se podíval na svou kolegyni Emu, která mírně pozvedla obočí. A říkáte, že pan Mitchell pro vás zařídil pokoj? Jeho tón jasně naznačoval, že jí nevěří. Ano, před několika minutami. Robert Mitchell vlastní tento hotel. Beth udržovala svůj hlas klidný, i když únava jí stenčovala trpělivost. 2 recepční si vyměnili další pohled. Tentokrát zjevnější. Emma se naklonila dopředu. Její hlas byl snížený, ale stále slyšitelný pro blízké hosty. Paní, toto je 5hvězdičkový luxusní hotel. Možná došlo k nějakému nedorozumění. Beth cítila, jak jí tváře zčervenaly. Není žádné nedorozumění. Jsem Elizabeth Mitchellová, manželka Roberta Mitchella, vlastní tento hotelový řetězec. Lobby stichlo. Několik hostů nyní sledovalo výměnu s zájmem. Samozřejmě, protože jste. Bradleyho hlas přetékal povýšeností. A já jsem královna Anglie. Emma vystoupila vpřed. Její profesionální vystupování sotva skrývalo její opovržení. Poslouchejte. Občas se to stává. Lidé si myslí, že když se prohlásí za příbuzné rodiny Mitchellových, dostanou zvláštní zacházení. Nic netvrdím, řekla Beth pevně, i když její hlas zůstal klidný. Jsem Elizabeth Mitchellová. Můj manžel je Robert Mitchell. Vlastní tento hotelový řetězec. Dobře oblečený pár poblíž se zastavil, aby sledoval, žena něco šeptala svému manželovi. Bradley si všiml jejich pozornosti. Max. A zdálo se, že jeho sebevědomí v jeho pozici vzrostlo. Paní Mitchellová, zdůraznil jméno s očividnou nedůvěrou, je bývalá modelka, která působí v několika charitativních radách. Minulý měsíc se zúčastnila Met Gala. Jeho oči přejeli po Bettiných kalhotách s fleky od barvy a ležérním tričku. Možná byste chtěla zkusit jiný podnik, který by lépe vyhovoval vašim okolnostem? Beth pocítila záblesk rozhořčení. Ne kvůli sobě, ale kvůli tomu, co jeho slova představovala. Předpoklad, že hodnota je spojena s vzhledem. Že žena provdaná za bohatství musí vypadat a chovat se určitým způsobem. Můj manžel volal předem.
Prosím, zkontrolujte svůj systém. Bradley dramaticky povzdechl a předvedl, jak píše na svém počítači. Žádná rezervace na jméno Elizabeth nebo Beth Mitchellová. Ani žádná poznámka od pana Mitchella. Podíval se nahoru s předstíraným soucitem. Jak překvapivé. Mohl byste mu prosím zavolat? Beth se zeptala, udržujíc si klid navzdory rostoucímu publiku. Zavolat panu Mitchellovi. Přímo? Emma se lehce zasmála. Pan Mitchell je jedním z nejbohatších podnikatelů v Americe. Nevoláme mu. Jen proto, že někdo v kšiltovce tvrdí, že je jeho manželka. Beth se zhluboka nadechla. Pak zavolejte službu konajícího manažera. To nebude nutné, odpověděl Bradley. Poslouchejte, jsme velmi zaneprázdněni skutečnými hosty. Ukázal na rostoucí frontu za Beth. Cozy Inn 6 bloků dolů by mohl mít volno. Významný starší muž ve frontě promluvil. Je tady nějaký problém? Emma se k němu otočila s úplně proměněným výrazem, vřelým, přívětivým, úctivým. Žádný problém, pane. Jen nasměrovávám tuto osobu na vhodnější ubytování. Neodcházím, řekla Beth tiše, ale pevně. Můj manžel je Robert Mitchell. Toto je jeho hotel a ráda bych teď mluvila s manažerem. Bradleyho úsměv úplně zmizel. Ochranka vás v případě potřeby vyvede. Jako na povel se přiblížil člen ochranky. Je tady všechno v pořádku? Tato žena odmítá odejít, vysvětlil Bradley. Tvrdí, že je paní Mitchellová a způsobuje rozruch. Člen ochranky, podle jeho jmenovky středního věku, muž jménem Frank, se otočil k Beth. Paní, budu vás muset požádat, abyste šla se mnou. Několik hostů nyní otevřeně sledovalo, někteří s telefony zvednutými. Beth pocítila příval studu, ale zůstala stát na svém. Už to nebylo jen o ní. Bylo to o každém, kdo byl kdy souzen podle vzhledu a ne podle charakteru. Nespůsobuji žádný rozruch, řekla jasně. Snažím se ubytovat v hotelu mého manžela po dlouhém pracovním dni. Frank vypadal nepohodlně, ale udržoval svůj profesionální postoj. Prosím, nedělejte to obtížné, paní. Chci mluvit s vaším generálním manažerem. Bethin hlas zůstal klidný, ale pevný. Bradley se ušklíbl. Richard je na konferenci v New Yorku. Jsem nejvyšší pracovník ve službě. Pak zavolejte Richardovi. Nebo ještě lépe. Zavolejte přímo Robertu Mitchellovi. Zaručuji, že ho bude zajímat. Jak zacházíte s jeho ženou? Elegantní žena v návrhářském oblečení, která sledovala výměnu, přistoupila. Bradley, možná byste to měl zkontrolovat znovu. Zdá se, že jde o nedorozumění, které by mohlo být trapné. Bradley si narovnal kravatu. Paní Pembrokeová, ujišťuji vás, že rodinu Mitchellových dobře známe. Tato žena není Beth Mitchellová. Paní Pembrokeová se podívala na Beth se směsicí lítosti a rozpaků. Samozřejmě jen jsem si myslela, to je v pořádku, přerušila Beth. Oceňuji vaši starost. Otočila se zpět k Bradleymu. Půjdu si sednout do haly a počkám na svého manžela. Brzy tu bude. Byl jsem více než trpělivý, řekl Bradley. Jeho tón se zostřil. Franku, prosím, vyveďte tuto osobu. Nyní ven. Ochranka neochotně přistoupila vpřed. Paní, prosím, nenuďte mě vás fyzicky odstranit. Beth cítila, jak se na ní upírají všechny oči. Bohatí hosté, personál, všichni byli svědky jejího ponížení. Na okamžik zvažovala, že odejde, aby se vyhnula scéně, která se odehrávala. Ale něco uvnitř ní odmítalo ustoupit. Děláte chybu, řekla tiše. Jedinou chybou, vložila se Emma, bylo pustit vás dovnitř. Takovým jako vy tady nesloužíme. Z některých přihlížejících se ozval kolektivní zalapání podechů. Betiny tváře hořely hněvem a rozpačitostí. Můj druh? Zopakovala. Lidé hledající almužny, upřesnil Bradley. Jeho hlas byl dostatečně hlasitý, aby ho všichni slyšeli. Lidé, kteří předstírají, že jsou něčím, čím nejsou. Frank položil ruku na Betinu paži. Paní, prosím. Beth si odtáhla paži. Nedotýkejte se mě. Napětí v hale bylo hmatatelné. Někteří hosté vypadali nepohodlně, jiní zvědavě. Několik lidí se dokonce zdálo být tímto představením pobaveno. Beth stála sama, obklopena luxusem. A přesto se kvůli svému vzhledu cítila naprosto bezcenná. Chudým nesloužíme, zasyčela Emma. Její profesionální maska zcela sklouzla. Slova visela ve vzduchu jako fyzická přítomnost, šokující ve své nahé pohrdavosti. Dokonce i Bradley vypadal překvapeně z výbuchu své kolegyně. Pro Beth se zdálo, že se čas zpomalil. V tu chvíli nebyla jen Beth Mitchellová, manželka miliardáře, které byl odepřen vstup do jeho hotelu.
Byla každým, kdo byl kdy souzen podle svého oblečení, přízvuku, vzhledu. Každým dítětem v jejím uměleckém programu, kterému bylo řečeno, že sem nepatří. Každým snílkem odmítnutým dříve, než dostal šanci. Frankův stisk na její paži zesílil. Paní, potřebuji, abyste teď odešla. Když jí začal vést směrem k východu, otočné dveře u vchodu se roztočily a do haly vstoupila vysoká postava v dokonale padnoucím obleku. Pokud se vám tento příběh zatím líbí, nezapomeňte kliknout na tlačítko odběru, abyste nikdy nezmeškali naše nová videa. Nyní zpět k našemu příběhu, kde se věci chystají nabrat nečekaný směr. Robert Mitchell vstoupil do The Mitchell Grand s tichou sebejistotou muže, který zná své místo na světě. Ve 45 letech mu jeho šedivé vlasy a atletická postava dodávali distingovaný vzhled, který si získával respekt, aniž by ho vyžadoval. Po dlouhém letu a s naplánovanými schůzkami na ráno chtěl jen vidět svou ženu a užít si klidnou večeři. Když přecházel mramorovou podlahu, okamžitě si všiml rozruchu u recepce. Shromáždil se dav a uprostřed, doprovázená k východu bezpečnostním pracovníkem, byla Beth. Robert se zastavil a s cvičenou přesností si prohlížel scénu. Důstojný postoj jeho ženy, navzdory zjevné potupě. Nepohodlný, ale odhodlaný stisk bezpečnostního pracovníka na její paži. Samolibé výrazy recepčního personálu, šumící dav přihlížejících. Na okamžik jen pozoroval, jeho přítomnost zůstala v dramatu, které se před ním odehrávalo, nepovšimnuta. V biznisu se Robert naučil, že nejodhalující momenty přicházejí, když si lidé myslí, že je nikdo důležitý nesleduje. Pohnul se vpřed tiše, zachytává je útržky rozhovoru. Nemohu uvěřit, že si myslela, že to bude fungovat, když tvrdila, že je paní Mitchellová ze všech lidí. Někteří lidé nemají žádnou hanbu. Když se přiblížil, Beth ho zahlédla. Úleva v jejich očích byla hmatatelná, ale neudělala žádné velké gesto, žádné triumfální oznámení. Ta tichá důstojnost, její odmítnutí se chlubit i teď, byla jedním z nesčetných důvodů, proč se do ní zamiloval. Robert jemně položil ruku na Frankovo rameno, což přimělo ochranku se otočit. Promiňte, řekl Robert tiše, je tady nějaký problém? Frankův výraz se v okamžiku změnil z překvapení na poznání. Pane Mitchelli, pane, já, můžete teď pustit ruku mé ženy, Franku. Slova padla do haly jako kameny do klidné vody, vysílající vlny šoku mezi všechny v doslechu. Frank okamžitě pustil Bethinu ruku, jako by ho náhle popálila. Vaše žena? Zakoktal. Robert se přesunul k Beth a ochranitelsky ji objal kolem ramen. Jsi v pořádku? Zeptal se tiše. Přikývla. Napětí v jejím těle se při jeho přítomnosti mírně uvolnilo. Zřejmě jen nedorozumění. Bradley a Emma úplně zbledli, stuhlí za recepčním pultem. V hale zavládlo ohromené ticho. Každý pohled byl upřen na rozvíjející se scénu. Roberte, podařilo se nakonec Bradleyovi říct. Jeho hlas byl nepřirozeně vysoký. Neměli jsme tušení. Robert zvedl ruku a okamžitě ho umlčel. Když promluvil, jeho hlas byl vyrovnaný, kontrolovaný a o to silnější. Rád bych pochopil, co se tu přesně stalo. Podíval se kolem na shromážděný dav, na bezpečnostního strážce a nakonec na recepční personál. Od začátku. Bradleyho profesionální klid se úplně vytratil. Došlo k hroznému nedorozumění, pane. Nepoznali jsme paní Mitchellovou a nepoznali jste ji, zopakoval Robert. Jeho tón byl neutrální, ale oči ostré. Takže jste přirozeně zavolali bezpečnost, aby ji odstranili z prostor? Nevypadala jako... Emma začala, pak se náhle zastavila, uvědomujíc si příliš pozdě, co její slova naznačují. Jako, co přesně? Zeptal se Robert. Jeho pohled na ní byl upřený s znepokojivou intenzitou. Emma těžce polkla. Jako někdo, kdo by byl paní Mitchellová. Robert pomalu přikývl, jako by to zvažoval. A jak by podle vašeho profesionálního názoru měla paní Mitchellová vypadat? Otázka zůstala ve vzduchu nezodpovězená. Beth stiskla ruku svého manžela, tichou žádost o zdrženlivost. Nechtěla veřejné ponížení jako pomstu, ani pro ty, kteří se jí pokusili ponížit. Možná, pokračoval Robert, jeho hlas nyní oslovoval celou halu. Je to příležitost pro nás všechny zamyslet se nad tím, jak rychle soudíme ostatní na základě vzhledu.
Přeletl pohledem shromážděný dav. Kolik z vás předpokládalo, že moje žena sem nepatří kvůli tomu, jak byla oblečená? Několik hostů se nepohodlně podívalo dolů. Paní Pembrokeová, žena, která dříve zasáhla, vystoupila vpřed. Omlouvám se, že jsem nepromluvila důrazněji, řekla přímo Beth. Věděla jsem, že něco není v pořádku s tím, jak s vámi zacházeli. Beth se upřímně usmála. Děkuji, že jste se snažila. Robert se otočil zpět k recepčnímu personálu. Bradley, Emo, teď moje kancelář. Pohlédl na Franka. Ty taky. Když se přesouvali k výtahu, Robert se zastavil a znovu se otočil, aby oslovil halu. Mitchell Grant byl založen na principu výjimečných služeb pro všechny naše hosty. Nejen pro ty, kteří odpovídají určitému profilu. Jsem hluboce zklamán, že na tento princip se dnes zapomnělo. S tímto prohlášením vedl Beth k soukromému výtahu. Zanechává je za sebou halu plnou pokáraných hostů a personálu. Robertova soukromá kancelář v nejvyšším patře Mitchell Grant nabízela úchvatný výhled na panorama Portlandu, ale nikdo si nevšímal scenérie. Bradley, Emma a Frank stáli strnule před Robertovým stolem, zatímco Beth tiše seděla v pohodlném křesle na straně, její batoh a kšiltovka ležely na podlaze vedle ní. Kontrast nemohl být výraznější. Beth ve svém oblečení potřísněném barvou obklopená luxusem. Přesto vyzařující tichou důstojnost, která činila okázalost téměř povrchní ve srovnání. Robert stál na chvíli u okna a sbíral své myšlenky. Když se k ním otočil, jeho výraz nebyl plný hněvu, ale hlubokého zklamání. Založil jsem Mitchell Luxury Properties před 15 lety. Jeho hlas byl vyrovnaný. Můj první hotel byl zrekonstruovaný motel v Seattlu s pouhými 28 pokoji. Stále si pamatuji, jak jsem ty pokoje uklízel sám, když jsme měli nedostatek personálu. Přistoupil ke svému stolu, zvedl zarámovanou fotografii a otočil ji, aby jim ukázal mnohem mladšího Roberta v pracovním oblečení, jak hrdě stojí před skromnou budovou. Začal jsem s ničím, pokračoval. Můj otec byl uklízeč. Moje matka pracovala na 2 místech jako servírka. Obleky, kancelář, tento hotelový řetězec, to přišlo později. Bradley a Emma si vyměnili nepříjemné pohledy. Pane, netušili jsme, že to byla paní Mitchellová, nabídl Bradley, jeho hlas byl napjatý. Nikdy bychom To je právě ten problém, přerušil ho Robert. Neměli byste s nikým zacházet tak, jak jste dnes zacházeli s mou ženou, ať už je vdaná za mě, nebo ne. Emma se nervózně ošila. Máme standardy, které musíme dodržovat. Standardy? Robertův hlas se zostřil. Povím ti něco o standardech, Emo. Moje žena vede umělecký program, který slouží dětem ze všech prostředí. Dětem, jejichž životy se mění, protože vidí jejich potenciál, bez ohledu na to, odkud pocházejí, nebo co nosí. Opatrně položil fotografii zpět na stůl. Dnes, oblečená přesně tak, jak je teď. Beth pomohla chlapci, který měsíce nemluvil, vyjádřit se prostřednictvím malby. To je její standard. Jaký je váš? Posuzovat lidi podle jejich oblečení? Frank, bezpečnostní stráž, se podíval dolů na své boty. Pane Mitchelle, jen jsem dodržoval protokol. Protokol, který říká fyzicky odstranit někoho, kdo nespůsoboval žádné potíže? Někoho, kdo prostě nezapadal do vaší představy o tom, jak by měl host vypadat? Beth promluvila poprvé. Roberte, dělali svou práci tak, jak ji chápali. Její hlas byl jemný, ale pevný. To je tady skutečný problém. Robertův výraz změkl, když se podíval na svou ženu. Pokračovala a přímo oslovila 3 členy personálu. Nezlobím se na vás osobně. Znepokojuje mě systém, který vás naučil, že hodnota je určována vzhledem, že někteří lidé si zaslouží důstojnost a jiní ne. Na základě toho, jak se oblékají nebo kolik peněz se zdá, že mají. Bradleyho profesionální fasáda praskla, odhalujíc skutečnou hanbu. Paní Mitchellová, nevím, co říct. Nemusíte nic říkat, odpověděla Beth. Jen poslouchej. Robert se přesunul za svůj stůl, nyní každým coulem generální ředitel. Tady je, co se stane. Zítra ráno svolám mimořádnou schůzi všech manažerů hotelů ve skupině The Mitchell Group. Zavádíme kompletní přepracování našeho školicího programu se specifickým zaměřením na odstranění předsudků a zaujatosti v zákaznickém servisu. Otočil se k Emmě. Věta tady takové, jako vy neobsluhujeme, už nikdy nebude vyslovena v žádném z mých hotelů. Je to jasné? Emma přikývla, její tvář zrudla rozpaky. Franku, pokračoval Robert,
Úkolem bezpečnostní služby je chránit hosty, ne je zastrašovat. Nové protokoly budou vyvinuty okamžitě. Frank se narovnal. Ano, pane. A Bradley, řekl nakonec Robert, jako vedoucí směny, tón, který nastavíte, ovlivňuje všechny. Vaše dnešní jednání odráželo kulturu, kterou jsem nikdy nechtěl vytvořit ve svých hotelech. Bradley vypadal, jako by mu bylo špatně. Budeme propuštěni, pane? Otázka visela ve vzduchu. 3 zaměstnanci stáli stuhlí, čekající na svůj osud. Beth vstala a přesunula se k boku svého manžela. Vyměnili si pohled. Tichou komunikaci zrozenou z hlubokého porozumění a sdílených hodnot. Robert se otočil zpět k personálu. Ne, nebudete propuštěni. Jejich úleva byla hmatatelná, ale krátkodobá. Místo toho, pokračoval Robert, budete první, kdo projde novým školicím programem a pak pomůžete s jeho zavedením ve všech našich objektech. Bradley vzhlédl, překvapený. Pane, propustit vás by bylo snadné, vysvětlil Robert. To, že nám pomůžete transformovat naši kulturu, je mnohem cennější. Zažili jste na vlastní kůži, jak předsudky mohou vést k hrozným chybným úsudkům. To z vás dělá dokonalé ambasadory té změny. Beth se usmála, zjevně schvalující tento přístup. Někdy naše nejhorší chyby mohou vést k našim největším přínosům, pokud jsme ochotni se z nich poučit. Emma, která byla dosud tichá, konečně promluvila. Proč byste nám dali tu šanci po tom, co jsme udělali? Beth odpověděla dříve, než mohl Robert. Protože každý člověk si zaslouží příležitost růst a změnit se, včetně vás. Robert přikývl. Od zítřka, Bradley, budete pracovat s naším týmem HR na vývoji komplexního školení proti předsudkům. Emo, budete dočasně přeřazena do našeho programu pro spolupráci s komunitou. Obrátil se k Frankovi. A Franku, pomůžete přezkoumat a upravit všechny bezpečnostní protokoly, aby byly jak efektivní, tak respektující. Ti 3 se narovnali. Příležitost k vykoupení jim dodala důstojnost, kterou jim jejich dřívější hanba vzala. Ještě jedna věc, dodal Robert. Každý z vás stráví 1 den jako dobrovolník v uměleckém programu mé ženy. Chci, abyste na vlastní oči viděli úžasné věci, které se dějí, když jsou lidé oceňováni za to, kým jsou. Ne za to, co nosí, nebo kolik peněz mají. Bettiny oči zářily emocemi. Nešlo o trest nebo pomstu. Šlo o proměnu. To je prozatím vše, uzavřel Robert. Můžete se vrátit ke svým povinnostem. Zítra ráno se opět setkáme. Když odcházeli, každý z nich tiše omlouval Beth. Ona je uznala přikývnutím. Její výraz nebyl ani pomstychtivý, ani zvlášť odpouštějící, prostě lidský. Když se za nimi zavřely dveře, Robertův formální postoj se rozplynul. Přešel k Beth a vzal jí za ruce. Je mi moc líto, že si to musela zažít, řekl tiše. Beth mu stiskla ruce. Já ne. Robert vypadal překvapeně. Nejsi? Ne. Beth zavrtěla hlavou. To, co se dnes stalo, bylo hrozné. Ale děje se to lidem každý den, kteří nemají miliardářského manžela, aby to napravil. Alespoň takhle. Z toho může vzejít něco dobrého. Robert se usmál. Tím soukromým úsměvem, který si vyhrazoval jen pro ní. Proto jsem si tě vzal, víš? Tvá schopnost najít smysl i v bolestivých chvílích. Beth zvedla svou kšiltovku a batoh. Takže, co ten pokojový servis a horká koupel, které si mi slíbil? O 3 měsíce později stála Beth v hlavní hale The Mitchell Grand a sledovala, jak Bradley vítá starší ženu, oblečenou v jednoduchých domácích šatech a obnošeném svetru. Proměna v jeho chování nebyla jen profesionální, byla upřímná. Doprovodil ji k výtahu se stejným respektem, jaký by projevil návštěvníkovi z řad hodnostářů. Docela změna, poznamenal Robert, když se objevil po Bettině boku. Beth přikývla, spokojenost byla zřejmá v jejím výrazu. Čísla to také odrážejí. Spokojenost hostů vzrostla o 23% ve všech našich objektech. Co začalo jako reakce na jeden incident, se vyvinulo v revoluci napříč celou společností. Iniciativa Důstojnost pro všechny byla zavedena ve všech hotelech Mitchell, přičemž Bradley se překvapivě stal jejím nejvášnivějším zastáncem. Bradley dnes vede další školení, řekl Robert. Požádal, aby mohl příští měsíc program zavést i v našich mezinárodních objektech. Beth se usmála. Někdy lidé jen potřebují příležitost být lepší, než jsou. Na druhé straně haly vyšla Emma z kanceláře, doprovázející mladého muže na invalidním vozíku. Změna u ní byla možná nejpozoruhodnější.
Po čase stráveném v Bettině uměleckém programu požádala o trvalé přeřazení na oddělení pro vztahy s komunitou, kde nyní koordinovala program poskytující hotelové stáže znevýhodněné mládeži. Paní Mitchellová. Emma zamávala a vedla mladého muže k nim. Tohle je Markus. Dnes začíná v kulinářském programu. Beth srdečně pozdravila nervózně vypadajícího teenagera. Markus byl jedním z mých studentů umění minulý rok, vysvětlila Robertovi. Má neuvěřitelný smysl pro detail. Výkonný šéf-kuchař se těší, že tě tu má, řekl Robert mladému muži a potřásl mu rukou. Když Emma vedla Markuse směrem ke kuchyním, Beth zahlédla Franka na jeho bezpečnostním stanovišti. Bezpečnostní protokoly byly kompletně přepracovány s důrazem na vytvoření přívětivého prostředí při zachování bezpečnosti. Frank nyní osobně školil veškerý bezpečnostní personál. Využívaje své vlastní zkušenosti jako učební pomůcku. Tvá chyba se proměnila v něco docela pozoruhodného, poznamenala Beth, když propletla svou paži s manželovou, zatímco procházeli lobby. Robert se zasmál. Moje chyba? Vzít si učitelku umění, která nosí kšiltovky do 5hvězdičkových hotelů. Přitáhli ji blíž. Nejlepší chyba, jakou jsem kdy udělal? Zastavili se u vchodu, kde byla nainstalována nová plaketa. Na ní stálo: v Mitchell Luxury Properties věříme, že skutečný luxus spočívá v tom, že s každým člověkem zacházíme s důstojností a respektem. Nesoudíme podle vzhledu, ale uznáváme vnitřní hodnotu každého jednotlivce. Níže byl citát, který Beth navrhla od svého oblíbeného básníka. Jsme si více podobní přátelé, než jsme odlišní. Když tam stáli a obdivovali ji, přistoupila k nim paní Pembrooková, žena, která se snažila zasáhnout během Betty na ponížení. Paní Mitchellová, chtěla jsem vám poděkovat, řekla. Beth vypadala překvapeně. Poděkovat mi? Za co? Za to, že jste změnila toto místo. Celý život jsem bydlela v luxusních hotelech. Ale tohle je poprvé, co vidím hotel s duší. Rozhlédla se po hale. Moje vnučka teď dobrovolně pracuje ve vašem uměleckém programu, víte? Říká, že jí to změnilo život. Poté, co paní Pembrooková odešla, Beth a Robert pokračovali směrem k východu. Venku odpolední slunce osvětlovalo městské ulice, kde se lidé všech prostředí pohybovali svým dnem, každý se svým vlastním příběhem, svou vlastní důstojností. Víš, co je na tom nejlepší? Beth přemýšlela. Co to je? Už to není jen o jednom hotelu nebo jedné události. Každý, kdo tuto změnu zažije, si ji odnese s sebou. Bradley, Emma a Frank už nikdy nebudou vidět lidi stejným způsobem. Ani hosté, kteří jsou svědky této změny. Robert zamyšleně přikývl. Malá vlnka, která se stává vlnou. Když odcházeli od hotelu, Beth stále ve svém neformálním oblečení a s věrným kšiltovkou míjeli pouličního umělce, který maloval portréty na chodníku. Beth se zastavila, aby obdivovala jeho práci a zapojila ho do rozhovoru o technice a inspiraci. Umělec, zpočátku překvapený jejími znalostmi, se brzy uvolnil do živé diskuze. Robert sledoval s tichou hrdostí. To byla žena, do které se zamiloval, někdo, kdo se mohl bez námahy pohybovat mezi světy, protože viděla lidskost. V každém. Později toho večera, když jeli zpět do svého venkovského domova, Beth se dívala z okna na míjející světla města. Něco na mysli? Zeptal se Robert. Jen jsem přemýšlela o tom, co se stalo před 3 měsíci, odpověděla. Jak se něco bolestného proměnilo v něco krásného. To je tvůj dar, řekl Robert jednoduše. Najít krásu tam, kde ostatní vidí jen problémy. Beth se otočila ke svému manželovi s úsměvem. Ne, to je teď náš dar. A pomysli na všechny ty lidi, kteří nikdy nebudou vědět, že byli souzeni podle vzhledu kvůli tomu, co jsme začali. Když opouštěli hranice města a mířili k tichému útočišti svého domova, oba věděli, že skutečná změna se neměří korporátními politikami nebo školícími programy. I když ty jsou důležité, měří se v momentech lidského spojení, v uznání důstojnosti a v respektu, který je volně dán. A někdy tyto momenty začínají něčím tak jednoduchým, jako je žena v kšiltovce řidiče kamionu, která vstoupí do luxusního hotelu a odmítá být definována pouze podle vzhledu. Příběhy jako Bettin nám připomínají, že skutečná změna často začíná jediným okamžikem, kdy se postavíme za důstojnost a respekt. Stalo se vám někdy něco podobného? Kde jste byli souzeni podle vzhledu spíše než podle charakteru? Podělte se o své zkušenosti v komentářích níže. Váš příběh může inspirovat ostatní, kteří čelí podobným výzvám. Pokud se vám toto video líbilo,
Nezapomeňte kliknout na tlačítko odběru a zvonek upozornění, abyste nikdy nezmeškali inspirativní příběh. Každý týden sdílíme nová videa, která vás dojmou a možná změní váš pohled na svět. Od všech z našeho kanálu si pamatujte, že skutečná hodnota není určena tím, jak vypadáte, ale jak se chováte k ostatním. Uvidíme se v našem dalším videu.